a máme po psech. Velice těsný start a jednička se ujímá vedení. Následovaná dvojkou. Ale tam se sládí tvrdý boj. Zatáčka udělá své a teď se rozhodne cílová linka. Z mého pohledu 1, 2, 3, ale bylo to velice těsné, proto si počkáme jako vždy na vaše rozhodčí. A já poprosím do sedliště běh číslo 11, dlouhostrstí Vypek Pes, Falko, aby se nám pomalu připravil.